Lusty MP74. To je lyže sportovního střihu, určená pro středně pokročilé lyžaře. My ji testujeme v délce 171 cm a v rádiusu necelých 16 metrů. Kdo nechce krotit přísné obřačky nebo slalomky, ale stále chce mít na nohou velmi sportovní nástroj, může u značky Lusty sahnout po modelech řady PC, anebo jako my v tomto případě po modelu MP, který konstrukčně tak trochu z řady PC vychází. MP74 vás provezou celým lyžařským areálem naprosto bez zaváhání. Nejvíc lyžím chutná střední rychlost, kratší a střední oblouky, tam se cítí nejlépe. Jsou to vydařené lyže z krkonošské továrny, vyladěny přesně pro ty, pro které jsou určeny. A to jsou především středně pokročilí až pokročilí lyžaři středních nebo nižších hmotnostních kategorií. Lyže bez problémů osloví sportovní lyžařky nebo teenagery, kteří preferují neholčičí design, protože MP v názvu znamená Men's Progress. Lyže jsou svojí šířkou hodné na ranní Manchester, ale stejně taky na odpolední rozbitější pistu. Ta lyže se po všech stránkách povedla a do východních Krkonoš míří palec nahoru.